3-0 jsme vyhráli až druhý set, kdy byla koncovka velice vzrušující. To byl zápas, který jsme měli, si myslím, pod kontrolou. Každopádně 3 body jsou doma, klíčový. Družstvo podalo, kluci prodali perfektní výkon. Všichni chtěl bych zvědnout kapitána, který vlastně koncovku rozhodl svojí zkušeností druhého setu. To odvíjelo a vůbec celkově všichni zahráli dobře, ale tohle je jedna z věcí, která rozhodovala o tom celém zápase. Chvilkama to nebylo přesvědčivý? Nervózní, jasně. Víme se, o co se hrálo. Oni šli, Ostrava šla do toho po hlavě, to znamená solila servis. Těžko se takhle hodnotí, takovýhle zápasy jsou, když se hraje o něco, jo, ať je to o, jestli jsem dole nebo nahoře, vždycky to taky nervózní. Takže divákům se to určitě líbilo, z naší strany jako od znalce by se řeklo, že to byla hra jakoby těžká, no, ale body se počítají a hlavně ty kluci si zasloužejí, protože si myslím, že celou dobu na tom se snažíme pracovat a máme i zdravotní problémy, ale všechno prostě se nám podařilo tady skloubit, tak uvidíme, no, ty do Zlína, bude se nám líp a doufám, že překvapíme, že ještě zamícháme pořadí.